Milé dámy a pánové, vítejte u nového partu na God of War 3. A tentokrát nás čeká něco nemilého, nebudu říkat přesně co, ale bude to UF docela. Takže teď vlezeme tady na Gaju, respektive na její ruku a sami uvidíte, to je jenom její prst dokonce, ona tady nic z něho nedá, že jo. Děkuji, jdeme na to. Yes, final boss. What will you do, father? You can no longer hide behind the skirts of Athena. Athena is dead because of the rage that consumed you, Kratos. What more will you destroy? The hands of death could not defeat me. The sisters of fate could not hold me. And you will not see the end of this day. I will have my revenge! Petulant child! I will tolerate your insolence no more! Mě zajímá, co to je petulant. Když nás teda tak nazval. To nabíjí ultimátní útok, jo. Oh shit. Ba, fakt ultimátka, hoši. To bylo největší rejection v jeho životě. Ježiši krse, ta je tu část jsem použil v jednom mém videu na hlavním kanále, oh my god. To bylo smutné a mě to zesmálo prostě. Jo, no to je pro mě docela těžký teď, já tam slyším ty sound efekty všude teď. Ach jo. Opět po mě půjdou tady. Ale mi to všechno vemte, no, ty vole. Mimochodem tady tu řeku jsem dal jako referenci jako bronz v podstatě, no. Jako bronz. V Rankedu. No, to je defeatly, no, ty vole. Když spadnete ze silveru do bronzu, ty vole. Nevěděl jsem, že to bude pro mě tak těžký hrát teď. We are not finished, Zeus. The gates of Hades have never held me. Death cannot hold those with purpose, Kratos. Athena,
have missed you, Spartan. I don't. My sacrifice to save Zeus has brought me to a higher existence. You still appear to be an Olympian. Appearances can be deceiving, Kratos. So can the children of Olympus. Perhaps. But remember, my death came by your blade. My blade was meant for Zeus. Neasi, ați tăi, ne stejuie. As we speak, the war for Olympus rages on, and mankind suffers. Let them suffer. The death of Zeus is all that matters. Kratos to má někde jinde. Zeus will not fall as easily as Ares. To destroy the king of the gods, you must seek the source of his strength, the flame of Olympus. You once sacrificed yourself to save Zeus, and now you seek to destroy him? What has brought about this change? Je to fashion. I see truth where I did not before. Perhaps these will earn back your trust. These are the blades of exile. Level 1 blades. They will help guide you on your journey to the flame. Remember, as long as Zeus reigns, there is no hope for mankind. Destroy the flame, Kratos, and the very foundations of Olympus will crumble. Tady ty čeple jsou našimi spojenci. Tady to vždycky končí, no. Háde se. Tud jen tak někdo prostě neuteče, no. Tady to mi něco připomíná. Tady z kameny, ale jiný. No, tady máme hezký výhled každopádně. Nice, to jsem přesně zamýšlel. Tak, super. No jo, tady už je hned tady ta fajn truhla. Tady první gorgoní oko, miláčci. Tak. No vlastně, já můžu tady něco zkoušet novýho. Yes. No tady to mi zůstalo štěbě, tyhle. Uj. Perfektní útok. Tohle kombo v této hře je tak satisfying. Pojď sem. To je jak trůhaník ve Spider-Manovi. Akorát tady ho odpalíme. Tak, momentíček. Jelikož se mi teď toho rozdíl líbí, tak já to chci tady trošičku prozkoumat. No jasně, tady ještě nemůžem. Jo, to musíme mít duši boha nebo co? Fuck. Ještě si jistý! Jo, tam bych mohl jít. Správná cesta je co? Ale teda. Zkusím tudy teda. Super, super. Ježišky jste. Tady krásný zpěv pozadí od naší budoucí kamarádky. No, tady nic není koukáme. To mi připomíná Gádovo redničku. Moc se mi nechyběl. Jo, to je teda náš první spell. Není nějak extra dobrý, jo, prostě. Vidíte sami. A vypadá hezky. Je to dobrý teda, když tady je hrozně nepřátel, že se chcete zbavit.
Zase odklíče, tak to je to super. No. Takže tyhle takový ty výklingy. Jako tady ten. No, prostě použijte tady to, že tak je dobrý. Oh my god, ne, nech toho. Mě to doplní manu. No to je v pořádku. Myslíme po tady tom... to není lano, myslíme po tom řetězu. Abysme se mohli dostat... Ale ježiš, to je... Vítně hitl... V podstatě nehitl, to se mě dotkl nikdo. Tak, easy peasy. Mně se prostě líbí, jak tady ta hra... Jak tady ta hra prostě... Sám nesnaží krást čas, jo, to je úplně... To je super. No ty trojúhelníkové útoky jsou rychlí, nějak. Ale se to prostě zlepšilo, no. Kurva, piči, no. Akorát to čtverček pomalejší. Ten byl nejrychlejší, ty vole. Ten byl... No, pardon. Ten byl nejrychlejší... Já v jedničce, myslím. To bylo fakt brutálně rychlý. Ubralem, jo. Ale se dá dělat. Ježiši, ne. To utočí na dva. Dobrý. Ještě jeden. Nice. Teď jsem ty orbíčky zkušenosti. Tak jsme teda tady. To bylo, by bylo chytrý teda vzít ten health. Tady nevím, co mi to dá. Manu a... Jo, to je to napsal nějaká utrapená duše, takže možná jsme to byli my. Tato utlačující temnota není místem pro nevykvětlý jemný květ. Dnes večer poctím Hadesovu žádost a připojím se ke stolu. Ale přísahám, že zítra s tebou po mém boku toto ohavné místo opustím. Nikdo mě nebude o tebe držet, má drahá Perzefónu. Jo, to je to psal, jo, to je to psal ten asi kovář. Ale ne, to je Meduza, oh my god. Jo, to jsi hned na mě, jo, tady vrhla, jo. Opravdu, jo. Je zase, jo. To je v pořádku? Vám bude pořád na mě, takhle. Kolikrát chceš, abych ti tady udělal jizmu. Kriste. A teď počkej, hele, pojď sem, hele, koukej, jo. Tady něco z toho provedu. Myslím, že si vypůjčím tvoji schopnost na pár sekund. Jo, přesně tak. Už tady zase, jo. Ale ne, ježiš, jsi potravná. Nechte mě bejt. A mi se líbilo, jak se tam to osadilo. Přilepil na tu zeď. Ach jo. Už ješ ale otrávná, ale. Já jsem se tady... Tak, super. Hala, hala. LOL, už můžeme vlastně. To je strom. Pojď sem. Nedostanu, jo, dostanu s tebe něco, jsem myslel. Jsem myslel, že to je jako... To nefunguje už. Super, máme otevřené dveře.
to jako otevřené. Můžeme si otevřít. Tlem se Hades, shut the fuck up. HPčka bohužel si musíme vzít, no nemusíme, to je v pohodě. To je v pořádku. Jo, to je zatarasané, to nemůžeme ještě nic. Ano. Anybody? I have suffered enough, Spartan. Hades. Počkejte, někdo jiný. Sentenced me to this eternal torture. Tak to nebylo kovář. Prison of Tinder. But now that you are here, you can free me. All I have left is my bow. V tom spisu to byl on, myslím, to byl Titan. And it is yours. Jestli si to tady pamatuju správně. Mám to už nějaké zkreslené. Ale já se tě snažím dostat. No? To jiným způsobem, ale. No, to je ve finále jedno. Co kecáš, ve? Já tě nespálím, to nikdo jiný. Co se na to? Jo. Tam máme psísko, které budeme vzpomínat. A teď si musíme jenom vzpomenout. Jo, tady to dáme k tomu psísku. Tak. Yes. No, teď to začne dát všechno smysl. Tak. Rád bych se dostal někam pak sem. Budoucnu. To je tam něco záduje. A snad si poradím pak. Přestaň mít nesmysly. To je si jisté. Ale ne, neby. To je chvíli. Tak. To začne flusat. A jo, aha, to musím. OK. Jsem respektoval. Ne. Ty už made it? To je nějaký jináčí, než si pamatuju. Jsem říkal, to bude easy block. To jsem nedostihl ani udělat. Tak, pojď sem. Tak já budu pisat, jo. Respektuje ty, ale hlavně. Oh yes, to je satisfying. Chudák pejsek. Tak hodnej. A tak skončil. Bůh Apollo. Jo, tady ještě kokos jeden. Asi nemůžeme hodit. Se pak musím podívat, kde můžu mít upgrade. Jo, to jde skrz nepřátelé. Hodně silný. Hápka. Jo, dobrý vole, já vím. Nebudujte, že se tady dělají hrozně dlouhý. Ne. Hápečka, yes. Tady něco jíte. Tak. Já se také posunu.
to prdel. Ne, jo, jak to, že to... Ne, ty vole, já jsem... Jo, takhle to funguje. Oce... Tak máme první pírečko. Se bude určitě hodit. Ono to už asi nic jiného nedělá, co? A co se stane, že zabiju? Můžu si to upgrade? Ten luk jo, ale ty čepele ne. Ježiši Kriste, už je tak těžký ty vole ho trefit. Nic jí krce neobě... ne, neotevřelo. Mission fail! Tak, tady to se otevřít ale můžu. To lze otevřít, hoši. Zase epic. Epic singing. Singing. A tady to můžu... Šup. Jo, to je minotaur, to jsou tři, tady je minotauří, ten roh. Potom jsou tady pírka a pak gorgoní oči. Dobrý, jole. Už jste si užili výhled tady sami. Si to užiju já tady sám. To je krysa? Jo, krysa. Můžeš umřít? Jo, já můžu zabít krysu. To je novinka. Zase utrápená duše. Já tady píši o té melodii, kterou tady slyšíme. Je to zpěv o bolesti a ztrátě. Pro je to relatable hrozně moc. Týpeček si to tady překládá jako touhu, který nemůže nikdy dosáhnout. Mě zajímalo, jestli je ta textura zase 2D. To je docela populární v tom studiu dělat 2D textury. To mi chybělo, no. Harpě, ne? Já na ty... To mi doporučil tohoto. Ok, není to špatný. B. A mačkat kulečko, hoši. Ježiši, kde jste? Ale nej, ale nej. Je mi líto. To kolečko je fakt dobrý. Ale jsou tyhle. Já tady možná z toho dostanu víc ptápeček, když těmu také kolečko. No úplně ne teda. Důležité je, že dostanu něco. Je vtipný. Tady to bude plošírovka. Já nemůžem jít dolů. Jasan. Pozadí epic hudba. Kde jsme si mohli lépe soustředit. Jo, nahoru asi co? Ježiš, já nevím, jestli ta... Ten nalevo je správně, nebo napravo je správně, hoši. Myslím, že nalevo by to mohlo být takový, jako víte, takový pokladový. Aspoň doufám teda. Jo. Ano. Opravdu to bylo pokladový. Jo, teď nahoru. Super. Zory tome trošičku. No, tady je myslím něco schovaného, jako také za rohem. No, to jako... No to vypadá, ale... No tady nic není. Tak. Jsou soudci, podsvětí tady to. Jestli půjdete do Horny Jailu. Bacha, jo.
Jo, tady je ten challenge, tady je ta výzva. Tady by měly být nějaký bonusové věci. Něco na zničení na pozdějíc. Ne, jenom bonusové věci. To je ještě lepší. Tady to bude pírko nebo oko? Pírko, ne? Oh boy! The fastest upgrade in the West. Nice. To je vončo, hoši. To je vončo. Jo, tady to, tady vidím, že něco je. A zatím si to nemůžu vzít, ale ještě nemůžu. Já nemůžu plát pevně pořád. To je hrozné. Další save point. A hoši, teda tady bych to teda uložil, už to je moc dlouhý. To je moc dlouhý pro jeden part, že to ještě tady ende. A vidím to až na pár další teda. Já vám jako obvykle hrozně moc děkuji za zhlédnutí. Vám pomáhá to YouTube. Označte to video za dobré, hodné, k doporučení ostatním lidem. A jako obvykle můžete mě podpořit lajkem, odběrem a ještě více hezkým komentem. Tak jo, mějte se fanfárově.